Volka podcast se členem našeho týmu. Vítáme vás u šestého dílu Bolka podcastu. I tentokrát s Romanem Klesou a Petrem Plintovičem a samozřejmě naším hostem. Pěkný, vlastně teď jsem chtěl říct večer, ale my to vlastně natáčíme večer. Ale záleží, tak včeru, jak nás kdo poslouchá. Tak, pěkný den. Hezký A den. máme tu samozřejmě opět vzácného hosta z týmu z Forbal Mladá boleslav. No a dnes je to Petře, nechám to na tobě. Ano, dnešním hostem je a děkujeme ti, že jsi si udělal čas. Adam Hemerka. Adame, díky. Já děkuji za pozvání a ahoj všem. Vícemistr světa 2022. To je tak na úvod. Máme Adamem co Je? Promiň, že ještě. 20. 20, no Petře, hmm. kde ty jsi 20, byl, když 20. světa. <laughs> no. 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 každopádně, aby jsme to uvedli na pravou míru, tak my jsme na přelomu roku 2022-2023. Tenhle díl bude mít premiéru na Silvestra, jestli to teda Roman stihne postříhat, snad jo, budeme mu no, fandit. Takže můžeme bilancovat, Adame. Tak jaký pro tebe byl rok 2022? Asi úspěšný, protože superligový titul s Bolkou, navíc k tomu stříbrné mistrovství světa. Tak byl úspěšný? Je to tak, uh, rok 2022 byl úspěšný a taky náročný, protože těch akcí bylo hodně, jak už florbalových, tak uh, ve škole a neustále přejiždění Boleslav Brno, takže tenhle rok byl náročný, ale nesmírně jsem si ho užil. A jak už jsi říkal, uh, nějaké ty akce, úspěchy, takže byl super. No, sakra, úspěchy. Co bylo těžší vyhrát ligový titul, anebo se dostat do finále mistrovství světa? Uh, těžká otázka, myslím si, že oboje bylo těžký, ale uh, asi vyzvihnu. To mistrovství světa, protože to bylo po dlouhé době, kdy se vlastně Česko probojovalo do finále, tam nám to sice uteklo, ale bylo to, bylo to těžké. Samozřejmě sezóna v Boleslavi, tam je to dlouhodobější, takže jsme museli podávat stabilní výkony a taky to nebylo zadarmo určitě. Na oba dva ty úspěchy jsme se nadřeli jako tým a asi, asi těžší bylo to, to mistrovství světa. No a získali jste stříbro, tak teďka určitě tvým cílem bude někdy v budoucnu získat zlato, je to tak? Je to tak, máme to v plánu za dva roky, uvidíme, <laughs> uvidíme jak to bude, ale jsme hodně ambiciozní tým, mladý, víme, víme, co chceme a za čím si jdeme. Letos nám to uteklo, celkem opadník, protože ve finále 9-3 se Švédskem nic moc, ale tu první metu, to finále jsme si tak, takzvaně odškrkli a můžeme se soustředit dál, teď nás čeká nějaká práce a chystáme se za dva roky do Švédska. Každopádně bylo co slavit, stříbro ze Švýcarska a klubový titul, tak jaká oslava byla lepší, mě zajímá. Tak určitě ta, ta Boleslavy byla lepší, protože jsme to zakončili vítězným zápasem, vždycky je to lepší, když se ten poslední zápas urve a získá se to zlato, takže určitě v té Boleslavě to bylo, bylo to bujarý, bylo to krásný, s klukama jsme si to užili, když se podívám na to mistrovství světa, tak bylo to trošku takový sladký, protože to v finále jsme prohráli, takže bylo co oslavovat samozřejmě, ale spíš nás převládal smutek. Ono možná, když uděláš ten titul v klubu, tak je to vlastně tečka za sezónou. pak máš volno, tak můžeš slavit víc dnů, tak to tomu taky dává určitě s těm oslavám, ne? Je to tak, je to tak. No a řekni nám nějakou historku z Voslav, kdo měl třeba mísu, kdo, kdo usnul první, pojď, neboj se. <laughs> nechci někoho napráskat, ale... A tady můžeš. myslím si, že, že, já to umí jako pár kluků vzít. Já jsem jeden z těch, kteří, který ty oslavy mají hodně rádi a beru si to hodně na sebe, takže jsem se toho trochu ujal a... Teď, teď si asi nespomenu úplně, možná v průběhu, v průběhu se k tomu můžeme vrátit a teďka úplně nevím nějakou historku. Tak je, přemýšlej, kdybych se tě zeptal na nejlepší zápasy z toho povedeného roku, ať už na reprezentační úrovni, nebo na ty klubové zápasy, tak jaké bys si vybral? Uh, tak začnu, začnu tím mistrovstvím světa. A to je to semifinále, které dopadlo tak, jak dopadlo. Uh, s těma Švýcaroma jsme odehráli výborný zápas. Vlastně nevím, jestli se někdy povedlo vyhrát 11-3, nebo kolik to bylo. V semifinále v takhle náročném zápase vlastně před vyprodanou švýcarskou arénou, kdy tam bylo přes 10 000 Švýcarů, kteří které je podporovali a my jsme jim vlastně chtěli sebrat tu energii a proměnit to v náš prospekt, což se nakonec podařilo, takže tohle byl velice silný zážitek a pak oslavovat to vítězství s naším kotlem nebo sektorem, který jsme tam měli, přijeli nás potvořit rodiče, rodiny, kamarádi, známí a měli jsme tam vlastně jeden sektor, našich, takže to byl to bylo velice silný zážitek. No a pak samozřejmě na té klubové úrovni to bude super finále a, a porážka, pora, nebo výhra nad Tatranem, kdy šeba vlastně v prodloužení dal gól. a obrovská euforie, skvělý zážitek a myslím, že na to budeme vzpomínat dlouho. Na mistrovství světa vás bylo pět hráčů z Bolky, tak je, je to pro tebe osobně lepší, že tam máš kolem sebe kluky, který znáš? Určitě je to lepší, protože s klukama se známe jako známe se, trávíme spolu veškerý čas tady v klubu, takže určitě je to, je to plus, když se takhle sejdeme v, v reprezentaci a můžeme si pomáhat navzájem. S kým jsi byl třeba na pokoji a jak jste trávili volný čas? Tak já mám jasného partiáka, je z Brna Lukáš Punčochář, kterým se vlastně od juniorské kategorie v reprezentaci spolu trávíme veškerý čas na pokojích. Hrály se různé hry, hrál se bank, procházky, FIFA proběhla NHL, -ko, takže takže jsme se uměli zabavit. A jdeme ty za bolku nejen hraješ, ty tu také studuješ, konkrétně vysokou školu Škoda Auto, tak v jaké fázi studia právě teď si? Tak teď jsem ve druháku, kráčím, snad, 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 snad dobře kráčím. V začátku to byl trochu boj, protože ten skok ze střední na vysokou je znát až je k tomu ve sportovat tady v Boleslavi, kdy ten program není úplně nejlehčí, takže jsem se na začátku trochu trápil, ale myslím si, že s postupem času se to zlepšilo. Do, dokázal jsem se domluvit s učitelama, kteří mě vychází vstříc a jsem za to velice rád. A, takže jsem teďka ve druháku a doufám, že v nejbližší době dokončím bakaláře a uvidíme, jestli budu pokračovat dál. No podle toho, co říkáš suma sumarum, na škole se ti teda líbí? Líbí se mi, škole, škola je nová, jak říkám, vychází mi stříc s nějakýma tréninkama, když například od, od cestu někam mimo, za, mimo, mimo, Českou republiku do zahraničí s reprezentací, nebo teďka jedeme na ten pohár mistrů, takže Uh, vychází mi maximálně vstříc, a jsem na to rád. To mě zajímá, právě to, jak se dá skloubit vlastně studium se sportovní kariérou. Jak konkrétně ta škola tedy vychází vstříc, kromě toho, že tě pustí na tyhle důležité zápasy? Uh, tak mám na škole individuální plán, uh, který mi vlastně umožňuje nějaké ty uh, absence nad rámec uh, normálně povoleného, takže to je asi jako ta nejdůležitější část. Pak nějaké uh, předtermíny zkoušek si můžu domlouvat s učitelama a. Je to takový přátelštější. Jak se tohle zřizuje, vlastně ten individuální plán? Tak uh, musíš mít potvrzení od klubu, hmm. případně od reprezentace, že jsi členem toho týmu, a vlastně pak se to podá na sekretariat a tam se to vyřídí, buď vám to přijmou nebo ne. Mě to přijmuli, protože to, to vytížení je velký, takže jsem za to rád, že mi takhle umožnili ten individuální plán, protože je to velká, velká výhoda. Jasně. My jsme na začátku zmiňovali Silvestra, protože tenhle díl bude mít premiéru na Silvestra. Dneska je ale 29. prosince, tak prozraď, ty už máš plány na Silvestra, jak budeš trávit konec roku? No právě úplně, úplně plány nemám, ale samozřejmě budu se svojí přítelkyní a chci to skloubit s kamarádama z Brna, s, s kterými trávím hodně času, takže chci to skloubit přítelkyní, kamarády a uvidíme, jestli půjdeme někam do hospody si sednout nebo nebo budeme doma a Počkáme si na ohňostroj a pak to oslavíme všichni. My teď jdeme na kapitolu druhou. Zápas a zápasové rituály. A také vlastně vaše rituály v šatně. Je to pár desítek minut poté, co Bolka hrála superligový zápas s Královskými Vinohrady. Vyhráli jste pět dva, tak jaký to byl zápas? Mám z toho takový smíšený pocity, a... Výsledkové 5-2, asi nic moc, ale na že jsme dominovali, drželi jsme míček, takže musíme být spokojení se třema bodama. A, ale stále je co zlepšovat. Co tvůj osobní výkon, jak jsi tohle viděl? No, tak dal jsem gól, což je vždycky plus. A tak nějak se teďka hledám, přišel jsem zraní, protože po tom mistrovství jsem měl nějakou pauzu, takže teďka se do toho naplno vracím. Takže postupem času si myslím, že to bylo lepší a lepší. Můžeš nám popsat svůj obvyklý zápasový den, jak vypadá? Uh, tak odvíje se to, jestli mám třeba školu ráno nebo ne, ale dejme tomu, když ji nemám, tak na pohodu stanu kolem deváté, klidně i desáté, nevadí mi si přispat. A uh, pořád na snídaně chodíme s klukama, uh, s klukama do Anžíka naproti našemu ubytování, tam chodíme do restaurace, dáváme si kůřecí snudlema, to je takový náš uh, rituál A pak už jenom se připravujeme na ten zápas, trochu si schrupnou, dát si dvacku a sraz už pak se soustředíme na ten zápas. Takže jako nic nic speciálního, ale chodíme do toho Anžika, kde sám líbí. A pak třeba těsně před zápasem nebo během zápasu, anebo třeba i po zápase máš nějaký rituál? Uh, tak mám takový rituál, že si uh, začínám vždycky levou, levou nohou, vím, že uh, ostatní začínají pravo já začínám levou, nevím proč. Pak máme s Patrikem Suchánkem, že on jde první k umyvadlu a tak se jako opláchne a nastartuje se do toho zápasu a vždycky mě to přenechá. Takže já to mám hnedka po něm a tohle je takový, takový můj rituál, jediný, co mám, asi. Tak romance naštěstí taky oplachuje vždycky před vysíláním, <laughs> takže je to dobrý vtipný na konci roku. No a Adame, a kdo je největší Hecíř v týmu? Myslím si, že tam nemáme jako jednoho Hecíře, který, který by vyčníval nad ostatníma, myslím si, že. Uh, se tak navzájem, navzájem doplňujeme. Myslím si, že tam není takový ten pravý hecíř. A tak, kdo je třeba v šatně nejvíc slyšet? Tak samozřejmě, kapitán na ty vždycky si vezme slovo a řekne nám uh, k tomu zápasu něco, jak bychom měli hrát, jak bychom se měli chovat a případně, když nějaký problém během, stříde, uh, během, během zápasu na střídačce, tak nám k tomu něco řekne, takže asi, asi na ty. K jakýkoliv sportovní šatně uh, patří i hudba, tak kdo je DJ v bolce a co všechno je na playlistu? DJ v bolce je Kuba Gruber, jsme s ním velice spokojení, protože hraje písničky na přání a má svůj sestavený playlist, který se nám líbí, ať už je to můj oblíbený Kellyn z Brna, Hanna Montana nebo pro starší kousky Ferrari, to tam hodně letí. A jo, má to dobře se a jsme s tím velice spokojení, musím ho pochválit. KELIN sečte teda, jo? já jsem Klin. to nedávno objevil tohohle toho zpěváka, jo, jsem myslel, lidi... že to je CELIN. <laughs> hodně lidí říká KALIN, ale je to KELIN. No, tam ještě KALI a další, takže no, se v tom viznej, jo. No, a všeobecně to... za hudbu, žánr? Uh, Máme na český rap, uh -huh. takže Viktor Šín, KELIN a tady tíhle kluci. A ještě jedna klasika, Týmová kasa. Kdo je pokladník v bolce vlastně? Pokladník je Naty, který vlastně sepisuje pokuty a tak nějak to hlídá, aby jsme, aby jsme chodili včas nebo upozorněli na nás na nějaké přestupky a taky, taky dohlíží na to, aby jsme to doplatili včas. Mám pocit, že na ty dělá úplně všechno. Já úplně všechno, <laughs> je to kapitán. A tvůj nejčastější prokřešek, za, za co nejvíc vybírá <laughs> nejčastěji u tebe? Tak jsou to trestné minuty, třeba minulou sezónu jich bylo hodně. No to a... Tak se mě zajímá, to mi řekně, kolik se třeba. bylo to přes tisícovku určitě, někteří tam měli třeba do stovky se vešli, někteří samozřejmě víc a já s Tokim jsme, jsme zaplatili nejvíc. A kolik je třeba za, za ty dvě minuty? 50 korun. 50 korun, takže jo, že se to pak násobí a na konci zacáluješ. Na konci zacáluji, no. Hmm. No tak dobře, to byla druhá kapitola, jdeme na kapitolu třetí a to bude fotbal. O tobě se ví, že před florbalovou kariérou si jako dítě hrál fotbal, konkrétně za zbrojovku Brno, tak jak vzpomínáš na tyhle svý fotbalové časy? Vzpomínám to velice rád, bylo to vlastně jako x let, kdy jsem ten fotbal hrál, začal jsem mít v pátém a v roce, takže už od malá. k tomu přivedl táta, který sám fotbal hrál, takže to vyplynulo nějak přirozeně. A měli jsme skvělou partu, náš ročník byl výjimečný, protože jsme porážili tady ty velký kluby jako Spartu Slávy pravidelně a vyhrávali jsme skoro každý turnaj, takže, takže na to vzpomínám velice rád a s některýma a bývalýma jsem pořád v kontaktu a bavíme se a myslím si, že mi fotbal dal i do toho florbalového, života něco, něco kladného, například nějakou rychlost, osobní souboje, přehled, takže i z, i z, toho fotbalu čerpám do dneška. Fotbal pořád sleduješ, já to můžu potvrdit, jsme se vlastně konec konců potkali v Brně. Je to tak? Na zápase se Spartou, tak máš tam nějakýho spoluhráče, který teďka hraje za Ačko z Brojovky Brno? Teďka, teďka zrovna nemám, samozřejmě se tam nějací hráči točili, teďka jsou někde na hostování v Blansku a, a podobně, ale ale samozřejmě fotbal sledu. Párkrát jsem byl i na zbrojovce letos, kterou, kterou, se snažím podporovat, když někdy je to obtížný. Zrovna ten zápas, když jsme se potkali, tak dostali rychtu 4-0. Mm. Takže to nebylo úplně příjemný, ale snažím se, co to jde. Fotbal sleduji, Premier League, můj oblíbenec velký je a idol je Cristiano Ronaldo, takže toho hodně sleduju. Teďka uvidíme, kam jeho cesty povedou, ale fotbal mám pořád rád a je v mém srdci. Kde byl ten zlom, že se vlastně rozhodl pro florbal, že jsme tě teď nevídali, třeba ve Fortunalize? ten zlom nastal v mých 14 nebo 15 letech, kdy jsem vlastně už cítil i od trenéru už trochu byl vyvíjen tlak v tom fotbalovém, že bych se měl rozhodnout pro jeden sport, protože už se to nedalo stíhat zároveň dohromady. A byl to tam asi v 15 letech, kdy když jsem řekl, že se budu věnovat florbalu, protože tam byla lepší parta a viděl jsem v tom takovou větší budoucnost. Bavilo mě to víc, takže to byl ten důvod, proč jsem se rozhodl právě pro florbal. A jak dlouho třeba si hrál současně fotbal a florbal? když to spočítám, tak dejme tomu 6 let, asi 7, něco takového. Vždycky jsem to měl nastavený, že jsem měl třeba dva fotbalové tréninky, dva florbalové, někdy tři fotbalové, takže se to hmm. prostě uh, různě míchalo, ale bylo to celkem náročný, někdy se rozhodovat, na jakou, tu akci, na, na, jakou, na jakou tu akci půjdu. V sobotu se hrál fotbal i florbal, takže to rozhodování bylo těžké a právě proto už ke konci jsem se musel rozhodnout, protože už, už jsem byl by starš, starší, nebyl jsem úplně jako dítě, takže jsem se musel rozhodnout pro ten je jeden sport. A nelituješ? Nelituju, samozřejmě, že nelituju, ale občas si říkám, jak by to mohlo vypadat, kdybych u toho fotbalu zůstal, protože Hodně mých kamarádů nebo z spoluhráčů jsou teďka úspěšní, hrajou zahraničí, ať už to je to třeba Adam Hložek, Adam Ober, který je v Itálii, Lukáš Borlický a, a další, kteří prošli nějakýma zahraničníma týmama, takže by mě zajímalo, jak by cesta moje vypadala, kdybych se věnoval fotbalu, ale to už, to už nevrátím, ale samozřejmě toho nelitu, jsem rád, že hraju florbal a s florbalem mám krásné zážitky a ty úspěchy, takže určitě nelitu. No takhle na rozcestí vlastně asi bylo víc hráčů z bolky. A pokud to vím, tak Milan Tomašík snad v baníku Ostrava hrával, tak to musí mít úroveň, když si jdete zahrát fotbal, ne. No, nevím, jak dlouho tam byl Milan v tom baníku, ale je to pravda. Samozřejmě, a byl jsem překvapený, když jsem došel do bolky, že se hraje fotbal a kolik lidí umí hrát ten fotbal. Na ty za to umí vzít. ten je tvrdý, Milan Tomašík má skvělou techniku, takže ten fotbal mě baví a je to, je to super si zahrát takhle spolu. No a můžeme prozradit, že jsi měl i jednoho známého fotbalového spoluhráče, si stejný ročník jako Adam Hložek. Tak kolik jste toho spolu odehráli? Víte o sobě? Odehráli jsme to spolu celkem dost. On přestoupil s Ivančit v, nějakých, v nějakým mládežním roce, Teď nevím, nevím, kdy k tam přestoupil a dejme tomu, že pět let jsme let spolu hráli možná víc. Pak přestoupil vlastně do Sparty. A víme o sobě, teď jsme se nedávno potkali v Brně ve městě, jsme se potkali, takže jsme prohodili pár slov a vzpomínám na něho dobře, protože je to, je to úžasný, úžasný hráč, už vlastně od mala vynikal a bylo jasný, že to někam dotáhne v tom fotbale. Tak to je hezký takhle se potkat s Adamem Hloškem ne v Brně a Pokecat. Jo, jo, bylo to super. Jako byl, byl jsem překvapený, protože jsem ho dlouho neviděl a neviděl jsem vlastně, jak se, jak se zachová. Byl skromný, v pohodě přátelský, takže to bylo uh, příjemné potkání. A ví třeba on o tobě, že jsi v bolce že hraješ za nároďák, Sleduje to? Uh, já si myslím, myslím si, že to nějak zahlít, ale úplně do podrobna, že by to sledovalo, to hmm. se nemyslím. Tak my ale tuhle kapitolu skončíme florbalově, protože už příští víkend 7. a 8. ledna vás čeká pohár mistrů ve Finsku, tak jak se těšíš na turnaj do Finska a s jakým cílem jede bolka na turnaj mistrů? Tak těším se moc, je to trochu rozdíl oproti té české lize, porovnat, porovnat se s těma nejlepšíma, čeká nás v semifinále Falun, který má výbornou formu a budeme se chtít ukázat v tom nejlepším světle, jak ne, v jakým to jde. Uvidíme, cíle jsme se ještě nenastavovali, to možná přijde v příštím týdnu, kdy si vlastně k tomu turnaji řekneme něco víc. Teď jsme se soustředili na poslední zápas v Lize a pak může přijít to připravování na Falun. Samozřejmě jsme všichni na těšení, protože to není každý den si zahrát právě proti těm nejlepším, takže jsme na to zvědaví a moc se těšíme. Tolik třetí kapitola, my jdeme na kapitolu čtvrtou a ta nese název, jak znáš svého kamaráda. Pravidla nám představí Petr. Ano, ty budeš hádat Lukáše Punčocháře, určitě seš rád, protože jsi říkal, že jste spolu na pokoji, že se Je. spolu dobře znáte, spolu hráš z bolky, z reprezentace, od malička spolu vyrůstáte. Tak teď se uvidí, jestli opravdu Lukáše znáš. Takže my ti dáme deset otázek a, a budeš hádat, co Lukáš odpověděl. Tak jdeme na to. Jsme trošku pod tlakem, chceme, ale... chceme devět správných odpovědí, jo? Tak já začnu, Petře. Tak začni. Tak mě zajímá oblíbené jídlo Lukáše Punčocháře. No, mně se teďka pracuje nervozita, že bych měl správně odpovědět, ale... Je jídlo, který říká skoro každý tam je. No, napsal tři jídla. Tak... Hmm, to bys mohl trefit aspoň jedno. Já bych řekl špagety, ale nejsem si tím jistý. Jako. Hele, jestli je to tvoje odpověď, tak si píšu 0-1, jo, prohráváš. Je, teď jsi ještě pod, pod větším tlakem, hmm. kamaráde. A co tam bylo? Pečená žebra, vajíčka a svíčková. A vajíčka ježíš, to si vaří pořád. Takhle, teď to napravíš. Hmm. Oblíbený florbalista. O, český nebo zahraniční? Zahraniční. Ším do Švédska, Petře? Jsou rezervy. Dáme Emila Johansona. No, Výborně. Jedna jedna. Jedna jedna. Tak teďka se zeptám na oblíbeného sportovce Lukáše. A teď to myslím globálně. Uh, tak bude to nějaký basketbalista, bych řekl. Mm. -hmm. A... Chceš dobře. Bude to, no, řekl bych Michael Jordan, ale, nebo Steph Curry? Ne. Není. Tak ještě jednu možnost dám. Lebron? Hmm. Lebron James, uznáme, uznáme to. Jo, no člověče, velice no. nerad, ale dobře, 2-1. Oblíbená písnička, Lukáše. A bude to určitě Praha-Vídeň. Výborně. Kterou, kterou si pouštíme vždycky, když přijíždíme do Brna v autě, takže to byla jasná volba. Tak jdeme na pátou otázku, co oblíbená kapela. <laughs> to asi vůbec netuším. Je česká. Co česká. nám je tahle kapela? Má malá nápověda. <laughs> jo, To nevím, to asi nevím vůbec nic nenapadá. byla to kapela Mandraže. Takže já si píšu 3-2. Stále jsi ve vedení, ale teda oblíbená pohádka. Velká bída. Oblíbená pohádka. To hm. jsou, jsou celkem zákvětnosti. No, Dobývá noc, tak... Zkusíme Arce. sám doma. s mm, Z čerty nejsou žerty. Mm. Tři, tři, hm. člověče, to je drama. Tak jdeme na oblíbenou restauraci v Brně. Teďka přemýšlím, jestli jsme spolu někdy byli v restauraci v Brně. To je fakt těžký, tady tohle. A já myslel, že vybíráme jednoduchý otázky. No to... To. Nějaká malá nápověda, na jaký bychom to začíná třeba. Halo. Halo. Mám to na jazyku, asi jsem spol... No, Lapatás. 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 To, to je mi líto, tři, čtyři. E, Jméno partnerky. <sírtí> nemá partnerky. Má, má, má. Fakt? Hm? Ty brdě. nemá. Tak poslední dvě otázky. Ano, kolik je let vlastně Lukášovi? 20. Ano. Borně. A poslední otázka, oblíbený nápoj. Teď jsem zvědavý. No. to já taky. A můžete mi prozradit, jestli je to alkoholický nebo nealkoholický. Ne, jestli, nealko. že jste sportovci, profíci, no, je, určitě nealkoholici. A ta odpověď je taky překvapí. No. Voda. Kakao. Kakao, člověk je pět, pět, no. Tak to je, to je to, si je to bída, musíte se ještě to víc poznat, chlapci. To si nesmí pustit tady to. nejseš první, kdo tady vyhořel, jo. ani poslední. Ne? Dobře. No tak jo, tak to můžeme uzavřít. Můžeme uzavřít dnešní díl a samozřejmě i celý uh, letošní rok. Tak my ti děkujeme, že jsi si udělal čas ještě jednou. Přejeme ti všechno nejlepší, hodně zdraví Nech a hodně se sportovních úspěchů. No co si přeješ do roku 2023? Máš nějaké předsevzetí? Uh, předsevzetí nemám, ale to, co si přeju, nebudu říkat, protože jinak se to nevyplní, takže nechám si to pro sebe. Dobře. Chtě, chtě na sobě pracovat dál a hlavně to zdraví, no, aby vydržel. Hm. Petře, ty si přeješ, co? Já si přeju, abys mě měl pořád stejně rád, <laughs> tak jako máš. Tak to bude těžké. <laughs> tak se s vámi loučíme. Takový byl šestý díl Bolka podcastu. Těšíme se zase příště naslyšenou. A zdravíme všechny fanoušky a všechno dobré. Díky, mějte se. Volka podcast se členem našeho týmu.